to mi to pošleš. Já to se stříhám. Krásný balón. Baník, pičo, vole. Vážení diváci, vítám se toto krásné utkání, kdy hraje Paloním, kde se sleští na pozorovská... Jej. Pojď, co to je kurva za rozhočího? To je Macek. S trošku nižší kvalitce, ale to je jedno. Mám podrobné, přesně podrobné, kamo. Si připadám jak nějaký televizní toto. Dělejte někdo do zárubu nebo někoho, prostě posáka. Leština je právě teď u míče. Dlouhý nákop, který končí někde v prdeli. Je kombinace. Kombinací já. Co? Co dělám? Já natáčím. On to nebude střílat, on to neumí. Přesně tak, já to neumím. Ale všichni. Co děláš? Musíš to vypnout. Já věřím, že poletím. Leština je poprvé v televizi, vole. Na našem balonickém kanále. Ne. Standardní situace pro nějakou leštinu, číslo 12 to zahrává. Vídor, já si tady mám nějaké ty fotky. Fuj, nedaj. Dobrý, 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 dobrý. Golman se jenom ohlédnul. Trošku zmenšíme záběry. Máme, tak nic. A to je hazování pro leštinu. A tam je Komi. Komi, zamávej na kameru. Zamávej na kameru. Komi je slavný už. Dobře. Tam bude. Třeba můžeme začít jenom ty. Proč? No, snad paměti měl. Já mám 7,1 GB volného místa. No, nevím, já se na to musím podívat. Ty vole, to je balón. Bojo balón. Neymar! Opakovaný záběr ukazuje podle video asistenta rozhodčího, toto faul nebyl. Toto je jakýsi černý rozhodčí toto. Chceme děchovačku. Výborná šance Palonického. Tady pokračování Palonína. Výborná šance. Výborná, ale golman chyta. Olásku, pozdrav. Hello, tu kello. A cigár. Kombinace Palonína. Jej. Co to je za golmana? Dobře, golmi! Balonín! Balonín, vole, Balonín! Dobře. Balonínská vlajka se vlaje. Krásná situace. Krásný balón. Krásné! To tomu říkám solíčko. Ježiši, tam je golman. On vzal Komi.
gumy, on utekl. On šel na záchod, nebo si šel něco koupit. Má hlad. Jenom, to video má, Marku, to video má 60 zhlédnutí. Já jsem to taky zhlédnutí. Je to píčovina, co? Já si zjistil aspoň statu. A myslíš, že vám někdo bude chtít dohlídnout video, který má hodinu a půl? Balonínský svaz socialistických republik. Tak já, krásně. Balonín! Balonínský kotel. Už za to byli! Jo! Už za to byli! Balonín! Pane bože. Už zastoupili, zastoupili. Jdeme se zakouřit. Holásku, proč? Zastoupili, zastoupili. Holásku, co to děláš? Tohle se na fotbalovém stadionu nedělá, jo? Ale teď pozor na tohle. Tohle jsme my. Vládci, a ne. Palonín, který všemu ovládne. Hej!